Já vás vítám, milí posluchači. Je pátek 14.4.2023. My se dnes podíváme nejdříve na shrnutí a komparaci nejdůležitějších témat České republiky a Slovenska, a to v podání slovenského europoslance Milana Uhríka. Podíváme se na jeho publikovaná videa na jeho YouTubeovém profilu na různá témata. Co se týče problému v České republice, tak tam si pustíme vyjádření lídra SPD Tomia Okamury a také to bude převzaté z jeho YouTubeového profilu. Takže to seřadím přibližně na podobná témata, aby tam bylo okamžitě jasné, že ty problémy jsou velice podobné. A samozřejmě uslyšíme i eventuální návrhy, jak co řešit. Nebude samozřejmě chybět ani hudba, abychom ty zprávy dokázali také trošku vstřebat. Posléze nahlédneme do zahraničí na přetrvávající dlouhodobé problémy a zakončíme tento pořad podrobnýma informacema týkajících se nejenom nelegální migrace v Itálii, což bude samozřejmě velmi dopodrobna zpracované, jak jsem slíbila. Takže vám všem přeji pěkný poslech. Takže nyní začneme převzatým pořadem z YouTube slovenského europoslance Milana Uhríka, který je zároveň lídrem hnutí Republika. Bude to téma na situaci ve zdravotnictví, co se týče pojišťoven, takže zde se upozorňuje na to, jak je to neskutečné a zvrácené, když pojišťovny nechtějí proplácet léky těžce nemocným dětem a pacientům. Takže toto je z tiskové konference z 25.3.2023. Je tam řečeno vše, takže i když to není úplně nejnovější, tak je to samozřejmě informace, která poukazuje na stále trvající situaci. V popisu pod videem Milan Uhrík také připsal jednu velmi důležitou větu. Život je víc než peníze. Všetci jste postrehli zřejmě tie medializované prípady, nedávné prípady. Konkrétně spomeniem prípad malej Editky, malého dievčatka, ktoré trpí svalovou atrofiou SMA, ktorá potrebovala liek za 2 milióny eur a poisťovňa Všeobecná zdravotná jej ho odmietla preplatiť. Rodičia zúfali, samozrejme začali zbierať tieto peniaze na internete, napokon podali žalobu na súd a až súd musel rozhodnúť o tom, že poisťovňa má tento liek v tomu malému dievčatku preplatiť, pretože je to v súlade s postupom využívania a aplikovania najnovších vedeckých poznatkov na liečbu, na čo má každý pacient svoje prirodzené právo. Ďalší takýto podobný prípad je Katka Horvátová z Komiatic, 32-ročná mamička štvoročného syna, ktorá trpí rakovinou a poisťovňa jej po dvoch liečbách jej odmietla preplácať ďalší liek, pretože je podľa nej príliš drahý. Takýchto prípadov je veľmi veľa. Každý určite poznáte tie zbierky a človeku trhá pri nich srdce, keď sa na to pozerá. A či už je to Všeobecná zdravotná poisťovňa alebo súkromné poisťovne, problém menovateľ je spoločný. Poisťovne nechcú preplácať ľuďom, pacientom, chorým ľuďom peniaze na lieky, ktoré títo ľudia zúfalo potrebujú. Či už je to Všeobecná zdravotná, ktorá hospodári zle a je v permanentnej strate, lebo robí napríklad aj večerky za 200 000 eur, alebo či už sú to súkromné poisťovne, ktoré najprv dbajú na svoje dividendy, aby mali svoje zisky a uspokojili svojich akcionárov a až potom niekedy, keď niečo zostane, poskytnú tieto peniaze poskytovateľom zdravotnej starostlivosti a pacientom. V oboch prípadoch sú to obrovské tragédie. A ja by som chcel vidieť po tej ľudskej stránke, keby podobnou chorobou trpel
nejaký člen rodiny, nikomu to neprajem, ale hypoteticky sa pýtam, člen rodiny nejakého riaditeľa tejto poisťovne, či by tiež poisťovňa nepreplatila malému dieťaťu liek alebo mladej mamičke potrebnú liečbu. Žiaľ, netýka sa to len týchto individuálnych prípadov a tento problém s nepreplácaním zdravotnej starostlivosti prerastol už do absurdných rozmerov, kedy poisťovne cez dodatky k zmluvám s poskytovateľmi zdravotnej starostlivosti likvidujú prakticky aj lekárov drobné ambulancie, ktoré sa o týchto pacientov majú starať. Poprosím teraz doktora Janca, predseda nášho odborného týmu pre zdravotníctvo, aby uvedol presnejšie, o čo ide a ako poisťovne svojou nezodpovednou politikou ohrozujú naozaj poskytovanie zdravotnej starostlivosti bežným občanom. Andrej, prosím ťa. Dobrý deň. Minister Legvarský pribuchol za sebou dvere na ministerstve zdravotníctva, ale nechal nám obrovské problémy, ktoré dostávajú slovenské zdravotníctvo do takmer úplne bezvýchodiskovej situácie. Jedným z najväčších problémov súčasnosti sú samozrejme ambulancie. Vy ste to vnímali, prebehla tu jedna veľká show, kde odzneli vládne sľuby o 20% navýšení financií do ambulantného sektora. Pravda je taká, že v dodatkoch zmluv zdravotných poisťovní je nakoniec 13% a navyše je to podmienené ešte aj svojvoľne navyšovanou a navršovanou revíznou činnosťou týchto poisťovní. No, čo to znamená pre... Oni sa samozrejme odvolávajú na nejaké dohody s odborníkmi, ale nie sú na to žiadne podklady, nie sú k tomu žiadne dôkazy, že takéto dohody prebehli. Čo to znamená pre ambulancie? Pre ambulancie to znamená opäť priskrutkovanie, ďalšie doskrutkovanie tzv. Kritérií efektivity. No a ako to vnímajú poisťovne, efektivita je to, čo prináša zisk zdravotnej poisťovni. Čiže náklady, ak doktor robí náklady, ak doktor lieči, to samozrejme nemôže zvyšovať zisk, to je naopak strata pre poisťovňu. A preto všetci doktori, všetci lekári, ktorí vás pošlú na vyšetrenie ku špecialistovi, ktorí dodržia potrebnú frekvenciu vyšetrení v ambulancii, ktorí vám dajú laboratórne vyšetrenia, ktoré sú špeciálne, ktoré vás pošlú do nemocnice, ktorí vám dajú liečbu kauzálnu, čiže príčinnú a nie iba príznakovú. Všetci, ktorí vám budú chcieť pomôcť, nakoniec zostanú neefektívni. Tí, ktorí podľahli diktátu poisťovní, tí, ktorí budú šetriť na vyšetreniach na vás, tí budú efektívni a dostanú už u niektorých poisťovní už o 30% viacej, ako napríklad je to u Dôvery. Čo to znamená pre vás, domyslite si. Pacient bude behať po celom zdravotníckom systéme a bude prehazovaný z rúk do rúk ako horúci zemiak. Nebude vám kto mať predpísať lieky, ako je to už dnes, a všetky ostatné dôsledky, ktoré vyplynuli z toho, čo som vám povedal. Je ešte nutné dodať v tejto súvislosti, že poisťovne poskytujú zdravotnú starostlivosť na základe zmluvy, ktorú majú uzavretú s poistencami. A táto zmluva má fungovať len v rámci rozsahu zdravotnej starostlivosti, ktorý vymedzuje zákon. Poisťovne nemôžu obchádzať tento rozsah dohodami s poskytovateľmi. A ak by mal byť nejakým spôsobom redukovaný tento rozsah, tak musí s tým v prvom rade súhlasiť, poistenec, ktorému je poskytovaná tá zdravotná starostlivosť na základe zmluvy s poisťovňou. A ešte aj v takomto prípade by bolo otázne, že či je možné vôbec tento rozsah zredukovať, keďže zákon určuje jeho minimum. Dámy a páni, je nutné si uvedomiť, že v súčasnom stave, keď občania nie sú nejakým spôsobom chránení svojimi volebnými zástupcami vo vláde, je občan, respektíve je poistenec prvoradným strážcom svojho rozsahu zdravotnej starostlivosti na základe zmluvy, ktorú má uzavretú s poisťovňou. Tento rozsah nemôže byť svojvoľne redukovaný. Momentálny stav je taký, že a trendy sú také, že to speje do jednoznačného kolapsu v zdravotníctve. A za tento kolaps zdravotníci, ktorí stoja na frontovej línii tohto nefunkčného zdravotníctva, nie sú ochotní zodpovedať.
Dovolte predstaviť, toto je pani inžinierka Haťarová, predsedkynia Slovenskej pacientskej únie, čiže zástupcu pacienta na Slovensku. Na Slovensku sa pre pacientov stáva zdravotná starostlivosť, čím ďalej, tým menej dostupná z hľadiska fyzickej dostupnosti. Pacienti musia cestovať za lekárom často v veľkej vzdialenosti, lebo ich nemá kto ošetriť. A tiež aj finančne sa stáva nedostupnou. V poslednom období sa na nás obracajú práve ambulantní lekári, ktorí nás upozornili na to, že nové dodatky k zmluvám výrazne obmedzia poskytovanie zdravotnej starostlivosti v zmysle diagnostiky, keďže pacientom nebudú môcť vykonávať určité vyšetrenia, ktoré sú potrebné pri stanovení diagnózy a buď si to pacient zaplatí, alebo sa to jednoducho neurobí. Keďže do zdravotného systému ide stále viac peňazí, stále sa zdravotníctvo odlžuje a nikto to nikde nevidí, sme toho názoru, že je potrebné vykonať vonkajšiu kontrolu hospodárenia poisťovní s verejnými prostriedkami zo zdravotného poistenia, aby sme zistili, či sa skutočne prostriedky z verejného zdravotného poistenia vynakladajú na účel, na ktorý sú primárne určené. To je na poskytovanie zdravotnej starostlivosti. Ďakujem. Milé dámy, vážení páni a milí diváci, tak vidíte, že situácia v zdravotníctve je nielen zlá, ale čoraz horšia. Zhoršuje sa práve kvôli diletantstvu a tomu amatérizmu súčasnej vlády, ktorý sa prejavuje prakticky na všetkých frontoch. A zdravotníctvo je zo svojej prirodzenosti jednou z vážnych priorít Hnutia Republika. Uvedomujeme si, že základnou funkciou štátu je čo iné ako zabezpečiť bezpečnosť a zdravie svojich vlastných občanov. Pretože keď človek nemá zdravie a nemá postarané o svoju bezpečnosť, tak všetky ostatné veci, všetky ostatné potreby sú de facto druhoradé a všetko ostatné stráca na hodnote. Takže áno, aj zdravotníctvo je našou veľkou prioritou. Bude to aj veľká téma predvolebnej kampane a pevne verím, že to bude aj veľká téma následnej práce vo vláde Slovenskej republiky, kedy sa slovenské zdravotníctvo konečne dá dokopy a získa úroveň, ktorú si právom zaslúži. Co se týče témata zdraví a zdravotnictví, tak v tomto případě budeme reagovat publikací Tomia Okamury na jeho facebookovém profilu, kdy teda dnes 14. dubna 2023 v 11.30 ráno publikoval následující zprávu. Zdraví nesmí být luxus jen pro bohaté. Zdraví není zboží a zdravotní péče musí být přístupná všem bez rozdílu. Ministr zdravotnictví Vlastimil Válek, TOP 09, před časem oznámil, že Fialova vláda zavede dvojí kvalitu zdravotní péče, takzvané nadstandardy, což znamená horší péči pro chudé a lepší pro bohatší. To je pro SPD nepřijatelné. Hnutí SPD trvá na tom, že v rámci veřejného zdravotnictví a veřejného zdravotního pojištění musí naši občané dostat tu nejlepší dostupnou zdravotní péči v daném místě a čase. Jen sobec a hlupák může požadovat opak, jelikož například drahé přístroje pro náročné zákroky ve zdravotnictví nemáme díky pár nejbohatším lidem, ale díky tomu, že 10 milionů všech našich občanů platí daně a díky tomu bylo možné ten, který přístroj zakoupit. Z tohoto pohledu je pro mě zcela nepřijatelné, aby na kvalitnější péči v rámci veřejného zdravotnictví a veřejného zdravotního pojištění měli nárok jen ti bohatší a chudší lidé nikoliv. Tento vládní návrh je dalším důvodem pro to, aby asociální a sobecká vládní pětikoalice Petra Fialy skončila. Ukrajincům posílají desítky miliard, ale na naše potřebné občany vláda kašle, demisi. Takže toto jsem vám přečetla článek, který publikoval Tomio Okamura dnes na svém facebookovém profilu. A nyní se podíváme na další téma. Podíváme se,
co publikoval europoslanec slovenského hnutí Republika Milan Uhrík na YouTube na téma týkající se potravin. Slovensko trápia rekordné ceny potravín. Nákup, ktorý stal pred rokom 50 eur, stojí dnes bežne aj 70-80 eur. Najväčší podiel viny na zdražovaní majú vysoké ceny energií a vysoké obchodné prirážky zahraničných reťazcov. Média ich však nekritizujú, pretože sú najväčšími objednávateľmi reklamy. Hnutí Republika sme odhodlaní toto zdražovanie zastaviť. Vypočuli sme si argumenty slovenských poľnohospodárov, prvovýrobcov, potravinárov, ale aj reťazcov a prinášame riešenia, ktoré určite pomôžu. Určite najdôležitejším krokom je zastropovanie prirážok pre obchodné reťazce. Nie je možné, aby si na potravinách nadhadzovali aj 100% z ceny a zarábali na tom stovky miliónov eur. Tento problém je dlhodobý a preto sme už pred rokom podávali do Národnej rady návrh zákona na zastropovanie maximálnej obchodnej prirážky pre základné potraviny na 40%. Rozhodne treba pristúpiť aj k zníženiu DPH na základné potraviny. Zníženie DPH na 5% na širší súbor základných potravín, ako je pečivo, mliečne výrobky, meso, cestoviny, ovocie či zeleninu, si štát pri dobrom hospodárení môže dovoliť. Stačí dávať menej peňazí na vojnu a bude dosť peňazí na boj proti zdražovaniu. Tretím opatrením musí byť podpora slovenských prvovýrobcov a potravinárov, poľnohospodárov, chovateľov, pekárov, mliekarov a mäsokombinátov. Zagarantovať im dostupné ceny energií, ktoré ich likvidujú, a presunúť peniaze z eurofondov na modernizáciu slovenských fariem, maštali a výrobných potravinárskych liniek. Tak, aby sa zvýšila ich konkurencieschopnosť a aby sa znížila cena kvalitných slovenských potravín a bolo ich v obchodoch oveľa viac. Chceme zvýšiť potravinovú sebestačnosť Slovenska a takisto aj obnoviť možnosť legálneho domáceho chovu. Preto sme do parlamentu opäť predložili návrh zákona, aby si každý, kto má záujem, mohol legálne doma dochovať hydinu či vyprodukovať vlastné vajíčka a meso. Vážení občania, zdražovanie potravín sa dá obmedziť. Chce to len politickú vôľu zasiahnuť proti zahraničným reťazcom a podporiť slovenských potravinárov. Hnutí Republika, máme na to odvahu aj riešenia. Držte s nami. Zde vám pustím převzatý pořád z YouTube Tomia Okamury, lídra SPD, a je to tedy z YouTube a jedná se o aktuality z 11.4.2023, kde mimo jiná důležitá témata právě mluví i o potravinách. Milí přátelé, vážené dámy a pánové, navzdory všem předvolebním slibům Fialova vláda oznámila, že chce všem občanům a firmám plošně zvyšovat daně. No a do toho všeho ministr práce a sociálních věcí Marian Jurečka z KDU-ČSL řekl, že vláda navrhuje zvýšení věku odchodu do důchodu nad 65 let a popřel tak svoje týden stará vyjádření. Samozřejmě pro SPD je toto vše zcela nepřijatelné. Ministr financí Fialovy vlády Zbyněk Stanjura z ODS oznámil, že vláda zásadně zvýší DPH a tím všem lidem plošně zdraží léky, vodné a stočné, veřejnou dopravu, stravovací služby, teplo a tak dále. Vláda chce zrušit sníženou 10% sazbu DPH a zvýšit ji na 14% a dále nově převést do nejvyšší 21% sazby vodné a stočné, palivové dřevo, teplo, opravy obuvy, ubytovací služby, vstupenky na sportovní a kulturní akce a tak dále. Vláda by tím podle ministra Stanjury zvýšila příjmy státu zhruba o 24 miliard korun ročně. Hnutí SPD dlouhodobě proti zvyšování daní je hnutí SPD dlouhodobě proti zvyšování daní našim občanům a firmám. A s tímto návrhem zásadně nesouhlasíme. Je potřeba hledat úspory zejména na výdajích státního rozpočtu. Pro Ukrajince vláda jen za poslední rok utratila i na dluh přes 50 miliard korun, ale naše občany nadále zdírá z kůže a pro naše občany nemá 1 miliardu korun na udržení poboček České pošty. V
Fialová vláda nemá pro naše občany 19 miliard korun na slíbenou valorizaci důchodů. Fialová vláda nemá 24 miliard korun pro naše občany a místo toho jim chce plošně zdražovat životy. A je to v součtu přitom mnohem méně, než vydala na Ukrajince. Takže my s tím samozřejmě souhlasíme a podpořte prosím ve volbách SPD a pojďme vyměnit Fialovu vládu. Nesouhlasíme se zvyšováním věku odchodu do důchodu a omezování valorizace důchodu, které prosazuje Fialova vláda. Ministr práce a sociálních věcí Marian Jurečka z KDU ČSL v rozhovoru pro server Novinky minulý týden potvrdil, že vláda počítá s tím, že věk odchodu do starobního důchodu má se postupně zvyšovat podle průměrného věku dožití nad současných 65 let. To je pro hnutí SPD zcela nepřijatelné. A přitom právě Jurečka po schůzce s SPD před minulý týden řekl, že ten věk nad 65 let pro odchod do důchodu nebude zvyšovat. Takže oni si lžou do kapsy, lžou prostě každý týden něco jiného a teď se potvrdilo, že chtějí zvyšovat věk odchodu do důchodu na 65 let. Jak říkám, to je pro hnutí SPD zcela nepřijatelné. Hranici 65 let pro vznik nároku na starobní důchod považujeme za nepřekročitelnou a neprolomitelnou i z toho důvodu, že klíčový parametr, tedy doba dožití ve zdraví, se již desítky let nezvyšuje a pohybuje se na úrovni 62 let u mužů a 64 let u žen. Hranice věku odchodu do důchodu v 65 letech je podle hnutí SPD maximální s tím, že u fyzicky náročných profesí musí nižší. To budeme prosazovat i v Komisi pro důchodovou reformu, kde teda jsme v drtivé menšině, protože my tam máme jenom jednoho zástupce jako opozice. Ministr Jurečka současně naplno přiznává, že se vláda chystá od příštího roku citelně snížit řádné valorizace důchodů a ty mimořádné chce dokonce úplně zrušit a nahradit je nízkou sociální dávkou na časově omezenou dobu. Toto podle nás prostě není důchodová reforma. Ohledně budoucí udržitelnosti našeho průběžného důchodového systému máme v SPD jasnou představu, včetně řady konkrétních návrhů. V prvé řadě je to nutnost dlouhodobé, systémové, prorodinné politiky a podpory porodnosti v pracujících rodinách. Dále daňová zvýhodnění, vyšší rodičovský příspěvek a porodné, zajištění dostatečné kapacity ve školkách a školách a masivní státní podpora dostupného bydlení, včetně nízkouročených novomanželských půjček. Důležité je i vytvořit prostředí pro trvalý růst reálných mezd. To jsou recepty na důchodovou reformu SPD a nikoliv asociální návrhy Fialovy vlády a předsedy KDU ČSL a ministra práce sociálních věcí Jurečka. No a teď se pohledněme za právě skončenými Velikonocemi. Zažili jsme nejdražší Velikonoce naší novodobé historii. Kvůli Fialově vládě máme jedny z nejdražších energií v Evropě, jednu z nejvyšších inflací, drahé potraviny, klesající reálné mzdy a nemáme ani základní léky. Například vejce zdražily na 6 korun za kus, zatímco v loni stály 3,50. Kilogram cukru aktuálně stojí 33 korun, zatímco v loni stál 19 korun. Vejce se aktuálně dokonce dováží z Rumunska a Bulharska a stále se jim dovoz cenově vyplácí a jsou levnější, než za co se prodávají vejce z našich chovů. Máme jedny z nejdražších cen energií v Evropě, jednu z nejvyšších inflací, 16%. Ta inflace je vysoko nad průměrem Evropské unie, mimochodem například ve Švýcarsku, které není v Evropské unii a zastropovalo ceny energií u výrobců, tak mají inflaci 3%. Pod 10% mají inflaci v Německu, ve Francii, v dalších zemích, ale my máme rekordní inflaci 16%. A máme také jedny z nejdražších potravin. Navíc v minulém roce klesly reálné mzdy v České republice o 7,5% kvůli vládou nezvládnuté vysoké inflaci. Stále nám chybí i základní léky. K tomu vláda Petra Fialy z ODS rekordně zadlužuje stát. Občané jezdí do Německa, Polska, Rakouska za kvalitnějšími, ale zejména levnějšími potravinami. Aby občané jezdili za levnými nákupy do Polska, radí dokonce i ekonomický poradce premiéra Petra Fialy Štěpán Křeček. Uvedl to v nedělním pořadu Partie v TV Prima. No, k tomu já jim dodávám, že vláda, která rezignovala na řešení zásadních problémů své země a svých občanů, tak taková vláda je úplně k ničemu a měli by opravdu odejít. Aby občané jezdili za levnými nákupy do Polska,
místo, aby to vláda řešila, tak to je opravdu velmi tristní vizitka Fialovy vlády. Takto tedy funguje současná vláda, která má podle posledního průzkumu už pouze třetinovou podporu veřejnosti a u moci drží už pouze veřejnoprávní a provládní média. Přitom vláda má regulační nástroje, které ale nevyužívá. Už i portugalský parlament minulém týdnu schválil zavedení nulové sazby DPH na 40 vybraných druhů potravin do října tohoto roku. Portugalsko je tak po Polsku další evropskou zemí, která zavedla nulovou sazbu DPH na potraviny. A vzpomeňte, že hnutí SPD už tady v parlamentu veřejně více než rok tady navrhujeme Fialově vládě snížení DPH u potravin na nulovou sazbu, protože ta současná 15% je prakticky nejvyšší v Evropě. Fialová vláda ale vůbec nic s drahými potravinami nedělá. Kromě toho SPD požaduje zavést do zákona pro maloobchodní řetězce povinnost nakupovat určitou část potravinářských komodit, které lze vyprodukovat v České republice od našich domácích výrobců. Toto jsou konkrétní návrhy a opatření, jež pomohou jak našim zemědělcům a potravinářům, tak hlavně českým spotřebitelům, aby měli levnější potraviny a kvalitní levnější potraviny. Ministr vnitra Vít Rakušan zase pokračuje v dalších nesmyslných a asociálních krocích. Nyní se snaží omezit výplatu důchodů na pobočkách pošty, čímž poškodí důchodce. Česká pošta potřebuje podle našeho názoru kvalitní manažerské řízení bez zásahu politických trafikantů. Ministr vnitra Vít Rakušan je to zároveň předseda vládního hnutí STAN, pod něho spadá řízení České pošty. Označil minulý týden vyplácení důchodu na pobočkách České pošty za velké bezpečnostní riziko. Chystá se proto omezit vybírání důchodu v hotovosti na těchto pobočkách. Jde o další krok Fialovy vlády, který by tvrdě existenčně poškodil naše seniory a mnohým z nich by v podstatě znemožnil přístup k jejich zákonným důchodům, jelikož nemají zřízeny bankovní. Jde zároveň o alibismus, kterým se ministr Rakušan snaží předejít budoucím nevyhnutelným problémům při výběru důchodů po plánovaném nesystémovém a chaotickém zrušení 300 poboček České pošty, které dosud ve větších městech obsluhují 100 000 klientů. Ministrův návrh je zároveň součástí tlaku na omezování používání hotovosti, což je velmi nebezpečný a pro hnutí SPD absolutně nepřijatelný trend. Podle našeho názoru lidé musí mít svobodu volby, zdali budou platit hotově nebo zdali budou platit bankovními převody nebo kartou. My naopak požadujeme zakotvit právo na používání peněžní hotovosti do ústavního pořádku České republiky. Zrušení 300 poboček České pošty vládou Petra Fialy z ODS nevratně poškodí tisíce domácností, naše seniory a také výrazně sníží dostupnost veřejných poštovních služeb po celém území České republiky. Česká pošta vyžaduje hloubkový audit hospodaření a potřebuje kvalitní manažerské řízení bez zásahu a vlivu politických trafikantů. To je názor SPD. Jak víte, tak Fialová vláda vyměnila dozorčí radu České pošty, no a výsledkem je, že poště hrozí insolvence. To je opravdu neuvěřitelné. No a pojďme ještě k jedné aktualitě. Fialová vláda podpořila opatření Evropské unie, které výrazně poškodí Českou republiku. Čím dál více se ukazuje ekonomická nevýhodnost členství České republiky v Evropské unii. Zástupci vlád členských států Evropské unie, včetně ministra průmyslu a obchodu Josefa Síkely ze hnutí STAN, za Českou republiku a zástupci Evropského parlamentu koncem března rozhodli o zvýšení dosavadního závazku podílu na celkové spotřebě energie v roce 2030 z takzvaných obnovitelných zdrojů, což je solární, větrná, vodní energie, z 32 na 42,5%. Podle energetických analytiků jde o velmi ambiciozní a obtížně realizovatelný cíl, který budou doprovázet spory členských států při rozdělení plnění tohoto závazku. Tento závazek rovněž povede k dalšímu růstu cen elektřiny a zemního plynu a k razantnímu zvýšení dotací z veřejných rozpočtů producentům energie z obnovitelných zdrojů. To ještě zvýší již tak enormní zadlužení našeho státu. Čím dál více se tak ukazuje ekonomická nevýhodnost členství České republiky v Evropské unii. Hnutí SPD proto trvá na přijetí zákona o všeobecném a funkčním závazném celostátním referendu, ve kterém by naši občané mohli hlasovat například i o vystoupení z EU. A jak víte, tak SPD předložilo už několikrát tady zákon o referendu.
Naposledy se jednalo o návrhu zákona o referendu z pera SPD minulý rok v březnu. No a zákon byl odmítnut poslanci vládní pětikoalice Petra Fialy a také byl odmítnut poslanci hnutí ANO, protože ti nesouhlasili s tím, že jsme tam dali tu možnost, že by občané mohli v referendu hlasovat také o členství České republiky v Evropské unii a v NATO. A tady jasně vidíte rozdíl mezi hnutím ANO a SPD. Hnutí ANO je prounijní globalistická strana a SPD je naopak vlasteneckou stranou prosazující konzervativní hodnoty. No a jak víte, tak hnutí ANO teďka připravilo jejich vlastní návrh zákona o referendu a samozřejmě v tom zákonu zakazují občanům hlasovat o členství v EU a v NATO. Takže je to, ten náš zákon o referendu tady leží dál, ten zákon SPD, samozřejmě na tom trváme, že tato země patří občanům a občané by měli rozhodovat o své budoucnosti ve své zemi. Tak uvidíme, jaký to bude mít vývoj. A nyní vám pustím převzatý pořad z YouTube Milana Uhríka, slovenského europoslance, a je to ze 30. března 2023. Musím se přiznat, že toto video mi uniklo a proto vám ho musím pustit. Jedná se o záznam z europarlamentu, kde mluví samozřejmě slovenský europoslanec Milan Uhrík na téma více povinné homosexuální výchovy pro děti ve školách. Říkám rozhodně ne. Toto je titulek dokonce tohoto videa a uslyšíte tam dokonce úryvky projevu Mikuláše Peksy, europoslance za Piráty. Takže toto si rozhodně poslechněte. V Maďarsku zavedený tzv. Anti-LGBT zákon přímo omezuje přístup nezletilých k základním informacím o sexuální výchově a zakazuje jakýkoliv obsah být sebe menším odkazem na homosexualitu. Tahle ta středověká cenzura je opravdu nebezpečná, protože podporuje homofobní nálady ve společnosti a útoky na LGBT lidi tak přibývají. Kolegovia, zdá se, že ten zoznam štátu porušujících evropské hodnoty se postupně nějako rozrastá. Už to nie je len Maďarsko a Polsko ako tradične, ale už je to aj Španielsko, Malta, Grécko a časom to budú aj ďalší. Krátka všetky štáty, ktoré odmietajú duhovú agendu alebo ktoré tvrdšie zasiahnu proti imigrantom. Naopak, medzi porušovateľmi práva napríklad chýba súčasná slovenská vláda, ktorá sa rozhodla vládnuť aj rok po odvolaní v parlamente, ktorá porušuje ústavu a ide totálne proti vôli občanom. Prečo? No jednoducho preto, že slovenský premiér Heger chodí do Bruselu po kolenách a poslušne splní každé želanie, každý príkaz z Eurokomisie. Myslím, že členské státy porušující evropské hodnoty by prostě neměly dostávat evropské peníze. Neklame sa, neklame ani ľudí. Tieto správy o právnom štáte nemajú absolútne nič spoločné s nejakým dodržiavaním alebo nedodržiavaním práva. Je to len čistá politika a často najbližšie k porušovaniu právnych zásad alebo dokonca európskych hodnot má práve Európska komisia. Ďakujem. Takže co dodať? Další prevzatý pořád z YouTube bude z YouTube lídra SPD Tomia Okamury. A je to pořad ze včerejška, 13.4.2023, a mluví zde Tomio Okamura o tom, že Fialova vláda plánuje snižování peněz slušným lidem, takže to jsou opravdu aktuality, tak si to pustíme. Vážené dámy a pánové, dnes proběhla schůzka mezi SPD a ministrem práce a sociálních věcí Marianem Jurečkou z KDU-ČSL ohledně důchodové reformy. SPD jasně zdůraznilo, že nepodpoříme Fialovy vládní návrhy směřující ke snížení valorizace důchodů, a to jak žádné valorizace, tak i mimořádných valorizací. My to prostě nepodpoříme. My chceme, aby se řádně valorizovalo. Také jsme řekli, že základem důchodové reformy musí být prorodinná politika, to znamená podpora pracujících rodin s dětmi a podpora dostupného bydlení, aby se mladé rodiny nebály mít další děti.
jenom tak lze udržet průběžné financování důchodového systému. V neposlední řadě jsme zdůraznili, že nepodpoříme zvyšování věku odchodu do důchodu nad 65 let, což opět navrhuje Fialova vláda, navrhuje to i ministr práce a sociálních věcí Marian Jurečka z KDU ČSL. Pro nás je to prostě nepřijatelné zvyšovat věk odchodu do důchodu. A také jsme zdůraznili, že je potřeba podpořit občany, kteří jsou v exekucích, protože ohledně jejich zaměstnávání, protože je potřeba umožnit, aby mohli být jednodušeji zaměstnávání, aby se mohli vracet zpátky do toho procesu, aby tady nebyla šedá ekonomika, ve které se tito občané musí v podstatě zbytečně pohybovat. Je potřeba podpořit ty lidi v exekucích, aby mohli se vracet do normálních životů. V této souvislosti SPD také jako jediné navrhuje zestátnění exekutorů. Tento můj návrh zákona už leží ve sněmovně delší dobu a ostatní strany, včetně hnutí ANO, tento náš návrh blokují. Takže hnutí ANO a strany vládní pětikoalice nechtějí zestátnění exekutorů. SPD je jedinou stranou, která prosazuje zestátnění exekutorů. Takže to byla rychlá informace z dnešního jednání. Vážené dámy a pánové, můžu vás ubezpečit, že všechny příjemce starobních, invalidních, vdovských i sročích důchodů podporujeme. Můžete se plně na nás spolehnout. My vás nadále budeme podporovat, abyste měli nárok na důstojné důchody, aby vás Fialova vláda neokrádala. Takže držte nám palce, prosím také o podporu ve volbách, abychom tuto škodlivou Fialovu vládu mohli samozřejmě ukončit. Protože vláda vám chce, jak víte, už vám snížila tu slíbenou valorizaci důchodů. Dokonce to podepsali prezident Pavel, takže také se podílí na tom okradení těch 3 milionů důchodců. No a my samozřejmě bojujeme za to, aby všichni měli důstojné důchody, aby byli i podporovány. Chceme podporovat pracující rodiny s dětmi, dostupnost bydlení, aby prostě slušným lidem se tady žilo lépe. A peníze na to jsou. Protože jak víte, tak vláda dala přes 50 miliard korun na Ukrajince za poslední rok a najednou nemá 19 miliard na valorizaci důchodu. Najednou chtějí zvyšovat plošně všem lidem daně, chtějí zvyšovat DPH, protože prý to přinese 24 miliard. Najednou ruší pobočky České pošty, protože prý chybí miliarda. Vždyť ty peníze v rozpočtu evidentně jsou, ale vláda je dává na různé zahraniční zájmy, drahé zahraniční nákupy a na cizince, místo aby tady zabezpečili základní životní standard pro naše občany. Takže mějte se hezky a těším se s vámi. Ještě bych možná mohla dodat další informaci, kterou jsem si přečetla na facebookovém profilu Tomia Okamury. To se spíše možná týká toho předchozího zpěvku, který jste slyšeli od Milana Uhríka, a jednalo se právě o výchovu dětí ve školách na téma homosexuality a tak dále. Takže tento příspěvek, který na svém facebookovém profilu publikoval Tomio Okamura, je ze včerejška a sdílel tam myšlenku židovského spisovatele Bena Kurase, který usadil české strážce rovnosti menšin, cituji, jak Maďaři chtějí vychovávat a vzdělávat své děti, je věc Maďarů. Kdo rád kecá do věcí jiných zemí, ať zkusí radit Afgáncům, jak mají vychovávat své dcery. Ben Kuras, spisovatel a publicista. Takže co myslíte? Má Ben Kuras pravdu? Já si myslím, že ano. No a nyní si pustíme ještě poslední příspěvek z YouTube slovenského europoslance Milana Uhríka, lídra Hnutí Republika. Je to poměrně nové video, tedy z 12. dubna 2023 a jedná se to tématu, kde Evropská unie představila svůj plán příprav na vojnu nebo na válku na východě a Káčer chce trvalé rozmístění armád NATO na Slovensku. Válečné nebo vojenské šílenství se stupňuje. Takže tady si poslechněte, co vám řekne Milan Uhrík. Já jsem v rychlosti přečetla kousek pod nadpisu nebo textu pod tímto videem na jeho YouTubeovém
profilu. Dobrý deň. V uplynulých dňoch sa stali dve dôležité veci. Minister zahraničných vecí Káčer oznámil, že chce trvalé rozmiestnenie armád NATO na Slovensku a Európska únia zase predstavila svoj plán príprav pre vojnu na východe. Napokon, ľudia o tom hovoria už dávno. Z východného Slovenska sa stal otvorený vojenský koridor na Ukrajinu. Neprejde deň, kedy by ste na cestách alebo železnici nezazreli kolóny ťažkej armádnej techniky smerujúcej k Zelenskému. Toto všetko chce Káčer s Hegrom ešte znásobiť a spraviť zo Slovenska frontovú líniu pre NATO. Zároveň bol na výbore Národnej rady pre európske záležitosti poslancom odprezentovaný schválený dokument o Európskom akčnom pláne v oblasti vojenskej mobility. Tento plán hovorí jasne, že je čas prejsť od individuálneho prístupu štátov k štrukturálnym, čiže bruselským riešeniam tak, aby bolo Slovensko schopné v krátkom čase zvládnuť potenciálne ťažké a veľké vojenské prepravy. Všetko, čo sa dá, chcú militarizovať. Členské štáty by podľa tohto schváleného plánu mali zvýšiť mobilitu a schopnosť nasadenia svojich ozbrojených síl tak, aby sa mohli opierať aj o tzv. Civilnú dopravnú infraštruktúru. Veľké nákladné prostriedky sa majú prispôsobiť pre prípadné použitie na vojenské účely. Plán počíta s tým, aby vlády zabezpečili rýchly a nerušený presun potenciálne veľkých vojenských síl a personálu, pričom rozhodujúce je zabezpečiť, že členské štáty budú môcť rýchlo nasadiť svoje sily a vybavenie v rámci celej EÚ, ale aj mimo nej. Tu sa samozrejme každý príčetný človek opýta, že kde mimo Európskej únie chce Brusel nasadzovať európske vojenské sily a personál. A vôbec, čo sú toto za nápady? My nepotrebujeme a nechceme nasadzovať naše zbrane a našich mužov niekde v krvou premočených zákopoch pri Bachmute. My nechceme robiť zo Slovenska vojenský koridor pre americké tanky a terč pre ruské rakety. Republika chce vládu mieru a pokoja a hneď ako budeme môcť túto štvavú provojnovú politiku zastavíme. No a nyní bych přečetla něco z facebookového profilu Radima Fialy SPD. Takže ze včerejška. Fialova vláda chce zlikvidovat živnostníky. OSVČ mají nově platit o 70% vyšší zálohy. Podle Hospodářských novin Jurečkovo ministerstvo práce prosazuje zvýšení záloh na sociální pojištění u OSVČ o 70% na 5052 KČ měsíčně. Pro činnost hlavní a 1988 korun českých pro činnost vedlejší. S tím naprosto nesouhlasíme. Živnostníci a drobní podnikatelé jsou další skupinou, kterou chce vláda ekonomicky zlikvidovat. My odmítáme zvyšování daňové zátěže českým občanům a sociální odvody jsou daněmi, i když se jim tak neříká. Živnostníci mají výrazně horší podmínky než zaměstnanci. Při zrušení superhrubé mzdy se snížily daně zaměstnancům, ale adekvátní opatření pro živnostníky zavedeno nebylo. Hnutí SPD důrazně protestuje proti jakémukoliv zvyšování daní českým občanům a firmám. Spolu vám garantujeme, že my daně nezvedneme, proto spolu nebudeme provádět levicové daňové experimenty, ale snížíme státní výdaje a dáme finance dohromady, slibovali spolu před volbami lháři prolhaní. Ještě podotýkám, že to slovo spolu, co třikrát zaznělo, je napsáno velkým písmem, aby bylo jasné, na co nebo k čemu se to váže. Takže pokračuji. Živnostníci nemají zaměstnanecké benefity, nemají maximální délku pracovní doby ani nárok na placenou dovolenou. Nesou náklady spojené s výkonem své práce a ručí vlastním majetkem. Nemají nárok na odstupné při skončení pracovního poměru. Další věc, kterou publikoval včera Radim Fiala z SPD, je prohlášení Viléma Čoka, takže čtu. Dle mého názoru
se celý princip EU zcela překroutil. Vnucování regulí suverénním státům je scestné, ať se jedná o uprchlické kvóty nebo o cokoliv jiného. EU si hraje na svrchovaného pána, který se nemusí zpovídat nikomu, takže nemá sebereflexy a zákonitě se musí dříve či později rozpadnout. Lidé, kteří ji vedou, jsou z větší části psychopati. Vilém Čok. Radim Fiala připsal, že v tomto případě v této věci s Vilémem Čokem naprosto souhlasí. No a já za sebe musím říci, že také. A ještě si přečteme něco ze dneška. Takže zde Radim Fiala SPD publikoval toto. V bytové nouzi v Česku žije přes 270 tisíc lidí. Bez střechy nad hlavou je 12 tisíc lidí. V azylových domech přebývá téměř 6 tisíc lidí a na ubytovnách přes 12 400 lidí. Výjimkou mezi nimi nejsou ani děti a seniori starší 65 let, kterých v nich přibývá. Můžeme za to poděkovat škodlivé Fialově vládě, která žene národ do chudoby. Hnutí SPD předkládá řešení Fialovy drahoty. Na provizorních ubytovnách, v azylových domech, noclehárnách a dalších typech nejistého bydlení v Česku přežívá přes 270 tisíc lidí. Ukázaly to výsledky sčítání osob z vybraných kategorií klasifikace ETHOS 2022, které se uskutečnilo v první polovině roku 2022. Sčítání pro Ministerstvo práce a sociálních věcí ČR provedla společnost Sociofaktor. O věci informoval server Finta. Počty lidí v bytové nouzi jsou opravdu vysoké. Vnímáme, že obzvlášť pro seniory může být ztráta střechy nad hlavou jen těžko řešitelnou situací. Současné nastavení bytové politiky situaci řešit neumí, okomentoval současnou realitu ministr práce a sociálních věcí Marian Jurečka, KDU ČSL. Takže sám ministr de facto přiznal selhání vlády, která tu je už více než rok. Mezi 270 tisíci lidmi v bytové nouzi jsou především lidé žijících na ubytovnách a v jiných ubytovacích zařízeních, například v penzionech, hotelech, hostelech či motelech. O nevyhovujícím bydlení, které se do bytové nouze taktéž zahrnuje, se hovoří, i pokud lidé přespávají v nebytových prostorách, na chatách, maringotkách, karavanech, ale také v houseboatu nebo chatce v zahrádkářských koloniích a azylových domech. Do skupiny lidí trpících bytovou nouzí dále patří lidé bez střechy a ti, co žijí bez sociálního zařízení, tedy bez kuchyně, zdroje vody a tepla. Bez střechy nad hlavou v Česku přežívá přes 12 000 lidí. Ti přespávají venku, v zimních měsících pak často v noclehárnách. Mezi bezdomovci převažují z 80% muži. Před třemi roky, v roce 2019, žilo v Česku bez střechy nad hlavou 11 600 lidí. To je o 400 méně než v roce 2022. V azylových domech v Česku v posledním pololetí roku 2022 přebývalo necelých 6 000 lidí. Na ubytovnách a jiných ubytovacích zařízeních žije 12 445 osob. V celkem 10 358 domácnostech. Žije v nich bezmála 1400 dětí,
do věku 15 let. Na ubytovnách, tedy v pokoji bez sociálního zařízení, žije více než 1900 seniorů starších 65 let. Téměř 3/4 ubytovaných jsou muži. Šetření ukázalo, že na ubytovnách rok od roku přibývá seniorů. V těch soukromých žije více než 1600 seniorů a dalších 200 na obecních ubytovnách. V nevhodném bydlení, tedy takovém, kde není dostupná voda, zdroj tepla, elektřina nebo sociální zařízení, přebývá přes 16 000 lidí. To v celkem 4215 domácnostech. V takových prostorách žije přes 7 000 dětí do 18 let a téměř 800 seniorů starších 65 let. Ještě horší situace panuje v takzvaně přelidněných bytech. To jsou prostory s plochou menší než 8 metrů čtverečních na osobu. V takovém prostředí u nás žije více než 37 400 lidí. Přičemž více než třetinu z nich tvoří děti do 18 let. Podle odhadů společnosti Sociofaktor žije v Česku dalších zhruba 191 500 lidí v takzvaném nejistém bydlení v celkem 97 000 domácnostech. Jde o osoby, které přechodně přebývají u příbuzných nebo přátel. To proto, že nemají jinou možnost, jak dosáhnout na samostatné bydlení. Dále jde často o lidi v podnájmech, v nezákonně obsazené budově, osoby ohrožené domácím násilím, ovšem jen ty policií evidované. Hnutí SPD předkládá řešení Fialovy drahoty. Za prvé zestátnění ČEZu a prodej levné české elektřiny napřímo českým občanům a firmám za zastropované ceny u výrobců a přes unijní energetickou burzu pouze prodej přebytků. Za druhé obnovení národního importéra plynu a nákup levného plynu přímo od producentů, nikoliv přes německé překupníky, jako je tomu v současnosti. Za třetí přechodné snížení DPH u energií, pohonných hmot, základních potravin a léků a snížení ceny těchto komodit. Za čtvrté odstoupení od Green Dealu Evropské unie. Za páté odstoupení od systému emisních povolenek EU, který zdražuje energie a suroviny. Za šesté obnovení národního zpracovatele ropy. Za sedmé zrušení solární daně a veškerých dotací, které zdražují elektrickou energii pro spotřebitele. Za osmé zajištění potravinové bezpečnosti, podpora českých zemědělců a potravinářů. Za deváté snížení neúčelných výdajů státu. Za desáté srovnání podmínek tuzemských a zahraničních firem působících v ČR, zavedení sektorové daně pro nadnárodní internetové giganty, jako je Google, Facebook a tak dále, které v České republice generují obrovské zisky bez zdanění v ČR a zdanění vyvádění nezdaněných dividend z ČR nadnárodními korporacemi. Takže toto byl další článek nebo informace publikovaná na Facebooku Radima Fialy SPD. Takže po těchto informacích hodinka za námi, tak si pustíme písničky, uděláme si hudební pauzu. A nyní po hudební přestávce se podíváme do zahraničí na témata, která jsou velmi vážná a která dlouhodobě sužují, řekněme, svět. Osudy křesťanek v Pákistánu.
konvertuj a vezmi si mě, nebo tě poliju kyselinou. Tak to je nadpis článku, který napsal Raymond Ibrahim 6. dubna 2023 a vyšlo to v Gatestone institutu. Jeden muslim nedávno postříkal obličej dospívající křesťanské dívky kyselinou, čímž ji natrvalo znetvořil. Čím se provinila? Odmítla konvertovat k islámu a odmítla jeho nabídku k sňatku. Podle zprávy se to stalo 1. února 2023 v největším pakistánském městě Karáčí, když 19-letá Sunita Munawar cestou do práce vystoupila z autobusu. Na zastávce si všimla, že na autobusové zastávce už čeká muž ze sousedství Kamran Allah Baksh, který ji již několik let pronásledoval a obtěžoval. Navzdory pocitu předtuchy slečna Munawar statečně vystoupila z autobusu a šla do práce. Když procházela kolem pana Bakše, tak jí bez jakéhokoliv varování stříkl něco do tváře. Slečna Munawar ucítila intenzivní bolest v očích a na kůži obličeje, paží, trupu a nohou a okamžitě věděla, že se jí stalo něco vážného. Vykřikla a pokusila se otřít si kyselinu z obličeje, ale zjistila, že bolest přetrvává, bolest tak silná, že v určitém okamžiku omdlela a zhroutila se na zem. Slečna Sunita Munawar byla převezena do nedaleké nemocnice, kde jí řekli, že kyselina jí poleptala na 20% těla. Z nemocničního lůžka o svém útočníkovi řekla: chtěl, abych byla jeho přítelkyní, ale já jsem jeho návrhy odmítla. Nemůžu uvěřit tomu, co mi udělal. Neudělala jsem nic, čím bych si to zasloužila. Zničil mi život. Všude, kde mě postříkal kyselinou, mám světlé jizvy. Je mi moc těžko. Strýc slečny Munawar dodal: snažil se jí donutit k tomu, aby se vzdala své křesťanské víry. Ujišťoval ji, že jakmile se stane muslimkou, tak se s ní ožení, ale ona se jeho nelegitimním požadavkům odmítla podřídit. Sunita o tom, že jí Kamran obtěžuje, řekla svým sourozencům a oni si opakovaně stěžovali jeho rodičům a naléhali na ně, aby to obtěžování zastavili, ale nepodařilo se ho zastavit. Po svém zatčení se Kamran Allah Baksh ke svému zločinu přiznal. Ve svém prohlášení uvedli úřady. Kamran tvrdil, že se do Sunity zamiloval a kyselinou na ní zaútočil poté, co odmítla jeho nabídku k sňatku. Ať už bude Baksh potrestán jakýmkoliv trestem, pokud bude vůbec nějak potrestán, Sunita utrpěla nenahraditelnou škodu. Strýc dívky řekl: Sunitě je teprve 19, ale teď bude mít kvůli Kamranovi celý život jizvy na duši i na těle. I když bude za svůj zločin odsouzen, bude Sunita moci znovu žít normální život? Všichni víme, jak naše společnost zachází s lidmi, kteří přežili útok kyselinou. Případ slečny Munawar není bohužel ojedinělý. V dubnu 2018 v Pákistánu polil jeden muslim křesťanskou ženu kyselinou a zapálil jí. Také ona odmítla konvertovat k islámu a vzít si ho. 25-letá Asma Yukub utrpěla popáleniny na téměř 90% těla a zemřela o 5 dní později. Její otec popsal útok takto. Brzy poté, co Yukub otevřela dveře, jsme ji slyšeli křičet bolestí. Vyběhli jsme ven, abychom zjistili, co se stalo, a viděli jsme utíkat pryč bývalého rodinného přítele Rizwana Guyara, 30 let, a Asmu hořící jako
pochodeň. Před 3 měsíci na ní Guyar začal tlačit, aby si ho vzala. Ona nechtěla odvolat svou křesťanskou víru, zdvořile jej odmítla a snažila se mu vyhýbat. Útoky kyselinou na ženy, zejména ženy z náboženských menšin, především křesťanky, jsou běžnou formou odplaty muslimských mužů, kteří se z nějakého důvodu cítí ponížení. Za několik posledních měsíců došlo jen v Karáčí, kde byla znetvořená slečna Munawar, k nejméně tuctu útoků kyselinou. Podle nevládní organizace Acid Survivors Foundation a SF bylo v Pákistánu v letech 2007 až 2018 ohlášeno 1485 případů útoku kyselinou. Téměř třetinu obětí tvořily děti potřísněné kyselinou, kterou byly napadeni dospělí členové jejich rodin. Juliet Chowdhury z Britské asociace asijských křesťanů v diskuzi o tomto trendu řekla: útoky kyselinou jsou extrémně násilné trestné činy. Pachatelé se snaží svým obětem, z nichž velkou většinu tvoří ženy, způsobit těžké fyzické a psychické utrpení. V Pákistánu je nejčastějším důvodem takových útoků domácí násilí, odmítnutí nabídky k sňatku, odmítnutí sexuálních návrhů. Tyto útoky jsou kruté, destruktivní a důkladně promyšlené. Policie mohla tomuto útoku zabránit, kdyby poté, co Sunita poprvé nahlásila pronásledování a obtěžování, jednala. Policie však nejednala, neudělala naprosto nic. A tak bude nyní Sunita v důsledku znetvoření a léčení dlouhá léta trpět. Některé útoky na křesťanské ženy jsou motivovány jednoduše tím, že jsou křesťanky. Například v roce 2012 Julie Aftab, křesťanka, která uprchla z rodného Pákistánu do Ameriky, vzpomínala, jak ji muslimští muži trvalé znetvořili, když jí bylo 16. Poté, co jeden přišel k ní do práce a všiml si, že má na krku kříž, začal jí nadávat a řekl jí, že žije v kanálu a půjde do pekla za to, že se nepodvolila islámu. Muž pak odešel a vrátil se o půl hodiny později, svíra je v ruce láhev s kyselinou, kterou jí barbarsky vylil na hlavu. Když běžela s křikem ke dveřím, druhý muž ji popadl za vlasy a nalil jí další kyselinu do krku, čímž ji sežehl jícen. Když volala zoufale o pomoc a klopítala po ulici, tak jí z úst vypadly zuby. Jedna žena uslyšela její výkřiky a vzala ji k sobě domů, polila jí hlavu vodou a odvezla ji do nemocnice. Lékaři ji nejprve odmítli ošetřit, protože byla křesťanka. Všichni se obrátili proti mně, dokonce i lidé, kteří mě přivezli do nemocnice. Řekli lékaři, že pokud mě ošetří, tak nemocnici zapálí. 67% jejího jícnu bylo poleptáno kyselinou, přišla o oko i obě oční víčka. Skrz otvor zející v místě, kde měla tvář, bylo vidět zuby, které jí zbyly. Lékaři předpovídali, že může každým dnem zemřít. Navzdory všemu se jí podařilo přežít. Podobné fatální útoky jsou běžné. V roce 2021 byla ve stoce nalezena nafouklá těla dvou křesťanských sester. 2 měsíce předtím byla Saída, 28 let, a Abida, 26 let, které byly obě vdané a měly děti, ohlášeny jako pohřešované. Podle jejich manželů na ně dva muslimští muži
pro které pracovali, pravidelně tlačili, aby konvertovali k islámu a vzali si je. I když mladé ženy jasně dali najevo, že jsou křesťanky a vdané, muži jim vyhrožovali a neustále je obtěžovali. Poté, co byla jejich rozkládající se těla objevená, tak se jejich muslimští zaměstnavatelé přiznali, že obě sestry unesly, řekl Sadín manžel. A poté, co je několik dní drželi v zajetí za účelem ukojení svého chtíče, tak jim podřízli hrdla a hodili jejich těla do kanálu. Sadín manžel popsal utrpení obou rodin takto. Když nás policie informovala, že identifikovala dvě nalezená těla jako těla našich milovaných, tak se celý náš svět zhroutil. Pořád tu hrůzu nedokážu pochopit, to místo, kde jsem uviděl rozložené tělo své ženy. Přibližně ve stejnou dobu zavraždili dva jiní muslimové jinou mladou křesťanku. Před 5 měsíci začal jeden z mužů, Muhammad Shehzad, obtěžovat Soniu Bibi, 24 let. Když jí požádal, aby se vzdala své víry a vzala si ho, tak odmítla. Jednoho dne, když šla do práce, Shehzad a jeho komplic projeli kolem ní a zastřelili jí, slovy jejího otce. Pár dní před touto vraždou Shehzad Soniu znovu obtěžoval. Jelikož byla hluboce věřící křesťankou, nezradila Ježíše a obětovala svůj život za svou víru. Jsme šikanováni a je na nás vyvíjen nátlak, abychom naši žalobu stáhli, řekl její otec, který musí doufat, že bude spravedlnosti učiněno zadost. Při jiném incidentu byla ve svém domě v červnu 2021 zabita a znásilněna mladá křesťanka Nilam Mashih za to, že odmítla konvertovat k islámu a vzít si muže, který ji znásilnil. Nilam Mashih řekla: byla jsem sama doma, když Faisal Basra k nám do domu přišel se zbraní v ruce. Odvlekl mě do ložnice a začal mě bít pěstí a kopat do mě. Hodil mě na postel a začal mě znásilňovat. Potom Basra pořád chtěl, abych si ho vzala a konvertovala k islámu. Odmítla jsem. Nejsem ochotna zapřít Ježíše. Basra pak řekl, že pokud nebudu souhlasit, tak mě zabije. Udeřil mě pistolí do obličeje a já jsem křičela a ječela a snažila jsem se utéct, ale on mě chytil za vlasy a nechtěl mě pustit. Její nářek nakonec zaslechl její křesťanský soused a přispěchal do jejího domu, což Basru přimělo k útěku. Jak vidí někteří muslimští muži křesťanské ženy v Pákistánu? V lednu 2016 skupina muslimů v autě pronásledovala a sexuálně obtěžovala 3 křesťanské dívky, jdoucí domů z práce. Když se dívky pokusily utéct, tak je muslimové pronásledovali v autě a přejeli je, přičemž jednu 17-letou dívku zabili. Poté, co dívky odmítly jejich návrhy a ještě předtím, než začala honička, přeživší dívky slyšely, jak jeden z muslimů posměšně říká: křesťanské dívky jsou určeny pouze pro jednu věc, tedy sexuální potěšení muslimských mužů. Pokud se brání, tak mohou být polity kyselinou nebo rovnou zavražděny. Ani o jednom z těchto útoků, s výjimkou případu Julie Aftab, se v mainstreamových médiích nepsalo.
Ani se tehdy nikde nepsalo o tom, že takové útoky na křesťanské ženy jsou v Pákistánu na denním pořádku. O tomto problému by měli přemýšlet všichni, kdo tvrdí, že jim záleží na právech žen. Raymond Ibrahim je autor mnoha knih a významný spolupracovník Gatestone institutu, sponzorovaný nadací Shilman Foundation a spolupracovník nadace Judith Rosen-Friedman při Middle East Forum. A nyní si přečteme další článek z Gatestone institutu, který vyšel 11. dubna 2023, napsal ho Bassam Tawil a název zní Šílený plán Bidenovy administrativy pro boj s palestinským terorismem. Bidenova administrativa je přesvědčená, že nejlepší způsob, jak zmírnit napětí mezi Izraelem a Palestinci, je umožnit palestinské samosprávě PS naverbovat více policistů do palestinských bezpečnostních sil na západním břehu Jordánu. Podle nedávných zpráv navrhli činitelé Bidenovy administrativy plán poskytnout 5 000 Palestinců komando výcvik v Jordánsku a poté je rozmístit do oblastí pod kontrolou palestinské samosprávy. Těchto 5 000 policistů by tak přineslo s sebou do palestinských měst a vesnic, kde již téměř každý Palestinec má zbraň, 5 000 dalších automatických pušek. Bidenova administrativa klame sama sebe, když se domnívá, že prezident z palestinské samosprávy Mahmud Abbas a vedení palestinské samosprávy náhle změní svou politiku vůči teroristům jen proto, že dostanou dalších 5 000 komandos. Tito komandos se jednoduše připojí k 10 000 ozbrojených palestinských policistů, kteří pro prosazování zákonů a pořádku a předcházení terorismu na západním břehu Jordánu nedělají nic. Kdykoliv USA zaplatili, vyzbrojili a vycvičili palestinské milice, tak jejich cílem se nestaly teroristické skupiny, ale vždy Izraelci. Proč bychom si měli myslet, že to tentokrát bude jinak? Tento plán by také dále vyžadoval, aby Izrael ostře omezil protiteroristické operace izraelských obranných sil IDF. Bidenova administrativa jinými slovy chce, aby se Izrael přestal bránit a spoléhal na to, že palestinské vedení a nový palestinští komandos půjdou po teroristech. Palestinští představitelé mezitím nadále terorismus oslavují a navštěvují rodiny teroristů. Bidenův plán by Izraelcům vzal právo na sebeobranu i na pronásledování teroristů, kteří by tak mohli zaútočit uvnitř Izraele a poté se vrátit do oblastí kontrolovaných palestinskou samosprávou. Tam budou v bezpečí a místo zatčení budou oslavováni. Tento Bidenův plán také údajně předpokládá rozmístění zahraničních sil, včetně vojenských sil USA na západním břehu Jordánu. Toto uspořádání by bylo politickou i vojenskou noční můrou. Izrael, velký zhruba jako Morava, by měl na svých hranicích palestinskou teroristickou armádu, dobře vycvičenou, dobře financovanou a chráněnou supervelmocí. Podle tohoto naverbovaného uspořádání na západním břehu Jordánu by se Izraelci ocitli v nemožné situaci.
když by chtěli odrazit případné teroristické útoky a zničit odpalovací rampy útočníků, tak by riskovali konfrontaci s tam umístěnými evropskými a americkými vojenskými jednotkami. Zahraniční jednotky zamíchané mezi Palestinci by byly v podstatě lidskými štíty, které by byly záměrně umístěny do ohrožených míst, aby zabránili Izraeli v jakékoliv akci. Kromě vytvoření implicitní aliance, která by musela být navždy financována a předurčena k dalšímu růstu, by přítomnost zahraničních jednotek také vytvořila tlak na Izrael, aby kapituloval před jakýmkoliv požadavky zúčastněných zemí. Jejich první starostí by pravděpodobně byla ochrana svých jednotek a vojenského vybavení. Co má tedy Bidenova administrativa skutečně za lubem? Mezinárodní vojenská přítomnost na západním břehu Jordánu by rozhodně pomohla Palestincům a Izraelcům by svázala ruce. Toto je, zdá se, skutečný cíl tohoto šíleného plánu. A co je ještě horšího? Kdo vybere ty cizí země, kterým bude umožněno vstoupit na západní břeh Jordánu a spolupracovat s novými palestinskými milicemi vycvičenými USA? Možná by si palestinské vedení přálo, aby mezi těmito zeměmi byl i Írán, který útočí proti Izraeli a hrozí Izraeli genocidou již od islámské revoluce v roce 1979. Nebo se snad USA pokusí přesvědčit Palestince, aby se západní břeh Jordánu znovu spojil s pásmem Gazy, řízeným hnutím Hamás, které je podporováno Íránem, jak to ve své zprávě napsané pro Brookings Institution doporučil nový zvláštní zástupce amerického ministerstva zahraničí pro palestinské záležitosti Hady Amr. Další proxy spojenec Iránu působící v Libanonu, Hizballáh, vyhrožuje Izraeli už celá léta. Pro Izrael by bylo sebevražedné dovolit cizím silám, které by se mohly stát kdykoliv nepřátelskými, aby se usadili na okraji Jeruzaléma. Proč by měla svěřit jakákoliv země, zvláště tak malá jako je Izrael, ochranu svých hranic do nespolehlivých rukou někoho jiného? Udělalo by to Německo? Udělala by to Francie? Palestinská samospráva nepotřebuje další komandos, aby ovládla četné ozbrojené skupiny operující v oblastech pod její kontrolou, zejména ve městech Jenin a Nábulus, ležících v severní části západního břehu Jordánu. Stačí, aby palestinské vedení vydalo rozkaz zasáhnout proti teroristům. Takový scénář však, jak Bidenova administrativa jistě ví, nepřichází v úvahu, zvláště když se současní palestinští lídři rozhodli stát na straně teroristů a jejich rodin. Palestinci mají dostatek policejních a bezpečnostních sil na to, aby proti palestinským ozbrojeným skupinám zasáhli, ale oni pro odzbrojení palestinských teroristů nehnou ani prstem a nebudou jim bránit v provádění útoků proti izraelským vojákům a civilistům. Neudělají proto nic. Vůbec nic. Abbas by v souladu s izraelsko-palestinskou prozatímní dohodou Oslo 2 z roku 1995 měl nařídit svým bezpečnostním silám zatočit s
ozbrojenými teroristickými skupinami, ale on odmítá takový rozkaz vydat. Nejspíš se bojí, že pokud by tak učinil, tak by se jeho lidé, kteří na teroristy pohlížejí jako na hrdiny, proti němu vzbouřili, odsoudili ho jako zrádce a kolaboranta s Izraelem a zabili by ho, tak jako se to stalo egyptskému prezidentovi Anwaru Sadatovi poté, co v roce 1979 podepsal mírovou smlouvu s Izraelem. Palestinská samospráva nevyšle své bezpečnostní síly zatknout palestinské teroristy, pokud tito teroristé nepředstavují hrozbu pro Abbase a jeho spolupracovníky. Je to tentýž Abbas, který již dlouho oslavuje terorismus a podněcuje nenávist vůči Izraeli. Je to tentýž Abbas, který vyplácí štědré odměny Palestincům a jejich rodinám, kteří na Izraelce útočí prostřednictvím střelných zbraní, bomb a nožů v rámci dobře financovaného palestinského programu Pay for Slay, platby za zabití, který vyplácí odměny za vraždění Židů. Průzkum veřejného mínění, zveřejněný v prosinci 2022 Palestinským centrem pro politiku a průzkumy, zjistil, že 72% palestinské veřejnosti podporuje vytváření ozbrojených skupin, jako je Lví doupě, sídlící v Nábulusu. 79% Palestinců uvedlo, že jsou proti tomu, aby byli členové těchto ozbrojených skupin nuceni se podřídit bezpečnostním silám palestinské samosprávy PS. Podle průzkumu velká většina, 87% dotázaných, uvedla, že PS nemá právo zatýkat členy ozbrojených skupin ani jim bránit v provádění útoků proti Izraeli. Soudě podle jejich činů se tak palestinské bezpečnostní síly staly součástí problému, nikoliv jeho řešením. Namísto boje proti terorismu následují palestinské bezpečnostní síly své palestinské lídry a podporují teroristy. Abbasovy bezpečnostní složky již v minulosti ukázaly, že dokážou být tvrdé, ale pouze proti lidskoprávním aktivistům, nikoliv proti teroristům. Abbas využívá palestinské bezpečnostní síly proti svým politickým rivalům a kritikům, jako byl například aktivista za lidská práva a otevřený kritik palestinského vedení Nizar Banat. V roce 2021 vtrhli desítky palestinských policistů do jeho domu a ubili ho k smrti. Bidenova administrativa nepochybně ví, že ve světle rostoucí podpory terorismu mezi Palestinci je směšné předpokládat, že by se jakýkoliv palestinský vůdce odvážil jednat proti přáním a náladám palestinské veřejnosti. Tito noví komandos, které chce Bidenova administrativa vycvičit a nasadit na západním břehu Jordánu, se nepochybně připojí ke svým soudruhům v palestinských bezpečnostních silách, budou s nimi oslavovat teroristy a dost pravděpodobně jim budou pomáhat v dalším vraždění Židů. Namísto vytváření nové armády teroristů na západním břehu Jordánu by Bidenova administrativa měla jednoduše požadovat, aby Palestinci dodržovali dohody, které s Izraelem podepsali. Pokud si Bidenova administrativa skutečně přála, aby palestinská samospráva udržela na uzdě místní teroristy, tak by mohla jednoduše požadovat, aby Palestinci dodržovali článek 14
prozatímní dohody o západním břehu Jordánu a pásmu Gazy, Oslo 2, který uvádí, že na západním břehu Jordánu a v pásmu Gazy mohou působit pouze izraelské obranné síly a palestinská policie a nesmí tam být zakládány ani tam nesmí působit žádné jiné ozbrojené skupiny. Bidenova administrativa by také mohla Palestincům připomenout článek 15 té samé dohody, která uvádí, že obě strany přijmou veškerá opatření nezbytná k tomu, aby zabránili teroristickým činům, zločinům a nepřátelství namířeným proti sobě navzájem, proti jednotlivcům spadajícím pod pravomoc druhé strany a proti jejich majetku a podniknou proti pachatelům právní kroky. Tento nejnovější plán Bidenovy administrativy nezajistí bezpečnost ani Izraelcům, ani Palestincům. Dokud bude palestinská samospráva podporovat a oslavovat teroristy a podněcovat násilí proti Izraeli, tak vytvoření nové ozbrojené milice na západním břehu Jordánu terorismus nezastaví. Bidenova administrativa musí především držet všechny cizí vojáky mimo tuto oblast. Z cizích vojáků by se staly lidské štíty, sloužící k ochraně teroristů před oprávněnými protiútoky. Bassam Tawil je arabský muslim žijící na Blízkém východě. Takže nyní jste slyšeli dvě ožehavá témata. Vybrala jsem si je ne náhodou, samozřejmě, protože vidíte to, prožili jsme Velikonoce, to jsou křesťanské svátky a to bývají právě často útoky, jak tedy na křesťany, no a nebo stal se útok i v Izraeli na turisty, takže opravdu obě témata spolu souvisela. A tímto bych přešla právě na tu informaci o tom teroristickém útoku, který se stal v Izraeli v Tel Avivu na Velký pátek. V Itálii se o tom píše hodně, vyjádřil se k tomu i Matteo Salvini, protože při tomto teroristickém útoku zemřel mladý Ital, který tam byl se svými přáteli jako turista. Matteo Salvini na svém facebookovém profilu napsal, že cítí velkou bolest za Alessandra Pariniho, mladého právníka, který měl celý život před sebou a byl zabit islámskými extrémisty v noci na Velký pátek na nábřeží v Tel Avivu. Zbabilý a obludný útok proti bezmocným turistům ve chvíli oslav. Jsme na blízku jeho rodině, svým obětím a modlitbami, myšlenkou pro ostatní zraněné krajany a vždy po boku izraelského lidu, který každý den bojuje proti terorismu. Takže toto bylo samozřejmě publikováno bezprostředně po té události, jakmile se to v Itálii objevilo v novinách, jakmile jsme dostali tuto zprávu. No a představte si další zpráva týkající se tohoto teroristického útoku přišla několik dní poté a to, že islámští extremisté oslavují smrt Alessandra Pariniho v Tel Avivu sladkostmi a pečivem. Opravdu nechutné obrázky, fotky, které bylo možno shlédnout na internetu, takže napsal i Matteo Salvini to, že doufám, že tento čin těchto oslavujících islámských extremistů, že zabili křesťany, že to všichni odsoudí a to bez výjimky.
No a tímto jsme se dostali k té podrobné zprávě, co se týče nelegální migrace. Dnes, 14.4.2023, mi ohledně tohoto vyšel článek v Parlamentních listech, kde ho najdete pod názvem Odkud jsi, kolik ti je, lži migrantů neprojdou. Itálie přitvrdí. Takže já vám řeknu zaktualizovaná data. Ty data, které najdete v tomto článku, jsou samozřejmě ze včerejška, takže jediné prakticky, co se bude lišit, tak to je číslo migrantů, kteří připluli ke dnešnímu ránu, tedy k 14.4.2023. Začnu ale tím článkem a jediné teda, co vám potom řeknu, až přijdu na ty grafy, které jsem tam rozpracovala, na ty se podívejte, opravdu jsem si s tím dala hodně velkou práci, tak vám jenom řeknu ty aktualizované čísla ke dnešku. Po znepokojivých událostech posledních měsíců a počtu připlutí nelegálních migrantů se pracovalo na zpřísnění nyní platných pravidel týkajících se imigrace, zejména pokud jde o zvláštní ochranu, která se týká žadatelů o azyl a repatriace nelegálních migrantů tak, aby byla skutečným odstrašujícím prostředkem proti příchodu migrantů do Itálie. Vláda na tom začala pracovat poté, co oznámila, že předloží vlastní pozměňovací návrhy k dekretu přijatému po ztroskotání u Kutro a k projednání v Senátu. A zde jsou tedy informace o nových změnách, o kterých se tento týden jednalo a které proběhly italským tiskem 13.4.2023, tedy včera. Novela vyhlášky zákona pro migranty vylučuje žadatele o azyl z integračních služeb. Celkové náklady na příjem v běžném roce se tak odhadují na 853 milionů eur. Jeden ze dvou pozměňovacích návrhů, které vláda předložila k vyhlášce o migrantech, oživuje opatření obsažené v jednom z bezpečnostních dekretů podepsaných Mattem Salvinim a vylučuje možnost hostit žadatelé o azyl v síti přijímacího a integračního systému, zde zkratka je SAI, SAI, řízeného spolu s obcemi. Do rozhodnutí o žádosti o mezinárodní ochranu budou muset jít do vládních přijímacích středisek. Ti, kteří vstoupí do Itálie s humanitárními koridory a přesídlením, stejně jako zranitelní, tedy starší či nemocní, budou mít přístup do SAI, tedy do toho přijímacího a integračního systému řízeného spolu s obcemi. Z italského tisku se nadále dozvídáme, že žadatelé o azyl proto nebudou mít prospěch z integračních služeb, dokud nezískají ochranu. To znamená, že tito, odhad je 1926 osob, budou muset být umístěni ve vládních přijímacích střediscích pro neregulérní cizince a v hotspotech. To povede ke zvýšení výdajů o 16,7 milionů eur v roce 2023. Celkové náklady na přijetí v tomto roce se tak odhadují na 853 milionů eur, 807 milionů pro 54 446 žadatelů o azyl, 16 milionů pro 1926 již nezahrnutých do SAI a 29 milionů pro přibližně 11 tisíc Ukrajinců ubytovaných v prvních třech měsících v roce. Do 31. prosince 2025 bude moci ministerstvo vnitra využívat italský Červený kříž pro správu hotspotu na Lampeduse za účelem zajištění odpovídající úrovně příjmu. V tomto středisku jde o jednu z novinek, kterou přináší novela vyhlášky o migrantech navržená vládou a uložená v ústavně právní komisi Senátu. Kromě toho budou na základě novely odchylky stanovené v článku 10 vyhlášky rozšířeny na strukturu Lampedusa. To je, bude možné se odchýlit od kodexu veřejných zakázek, čímž se fakticky obejdou
bypassujou výzvy tedy k podávání nabídek, že jo, na ty veřejné zakázky. Liga nehodlá stáhnout 21 pozměňovacích návrhů, které předložila k dekretu o migrantech, který projednává Senát. Vedoucí ligy v Senátu Massimiliano Romeo to veřejně potvrdil tisku, speciálně tedy agentuře ANSA například, a objasnil, že není co říci k navrhovaným změnám předložených vládou. Návrhy, které nepočítají s dalšími zásahy do zvláštní ochrany poskytované žadatelům o azyl. Naše pozměňovací návrhy o zvláštní ochraně zůstávají, dodal Romeo. Právě proto, že to není téma, které vláda ve svých návrzích ústav zastřešuje. Pokud bude následně další konkrétní novela, prodiskutujeme to a vyhodnotíme. Jaká je konkrétní situace, teda ke dni, a zde řeknu dnešní datum, ve článku je samozřejmě ke včerejšku, ale my budeme se dívat na situaci ke dnešku, tedy k 14.4.2023. Takže od 1. ledna 2023 do 14.4.2023 8 hodin ráno dle oficiálních údajů z webu italského ministerstva vnitra připlulo přes moře nelegálním způsobem 32 769. Včera to bylo 32 321 jen pro úplnost. Stejným způsobem za stejné období loňského roku, tedy od 1. ledna 2023 do 14.4.2023, připlulo 8432 nelegálních migrantů a v roce 2021 jich bylo 8505. Ještě pro bližší srovnání můžeme říci, že do 8 hodiny ranní dne 14. dubna 2023 dorazilo do Itálie nelegálním způsobem přes moře 5126 migrantů. Rekordní číslo nastalo minulý měsíc, tedy v březnu, 13216. V únoru to bylo 9465 a v lednu 2023 4962. Národnosti deklarované při vylodění v roce 2023, aktualizováno 14. dubna 2023, údaje se samozřejmě vztahují k událostem vylodění zjištěným do 8 hodiny ráno tohoto referenčního dne. Takže pobřeží Slonoviny 5455, Guinea 4109, Pákistán 3336, Tunisko 2717, Egypt 2389, Bangladeš 2338, Kamerun 1575, Sýrie 1266, Mali 1022, Burkina Faso 928 a ostatní národnosti celkem 7634. Stále to jsou údaje z odboru veřejné bezpečnosti z webu italského ministerstva vnitra a samozřejmě údaje podléhají následné konsolidaci. A ještě ten údaj, když jsem vám říkala ty ostatní národnosti, tak ty samozřejmě mohou zahrnovat i migranty, u kterých stále probíhají identifikační činnosti. Jo? Takže tam jsou vlastně všechny možné národnosti. Za prvé jich je třeba mnohem méně než teda ty čísla, které tady jsou specifikovány. Vždycky tak přibližně se to dostává v okolo těch tisíce a výše. No a ještě pro úplnost uvedu počet nezletilých cizinců, kteří se vylodili bez doprovodu.
Údaje z tohoto roku se týkají přistání zjištěných do 8. hodiny raní dne 11. dubna. Ještě do dneška to číslo nebylo aktualizováno, takže toto zůstává stejné jako v článku, kdy tedy přistálo nelegálně u italských břehů 3142 nezletilých migrantů. V minulém roce 14044 a v roce 2021 jich bylo 10053. Speciálně tato skupina je velmi nákladná v rámci speciální ochrany a mnozí toho využívají a záměrně lžou o svém věku. Naštěstí existuje možnost určení věku díky magnetické rezonanci či rentgenem zápěstí či klíčních kostí. Jinak je běžnou praxí, že všichni, tedy dospělí i nezletilí, lžou často i o zemi svého původu. Identifikace je v těchto případech obtížná, zvláště u subsaharských jedinců. Jak víme, existují zbytečně zdlouhavé byrokratické procedury a možnosti odmítání lékařských vyšetření a tak se identifikace věku i státní příslušnosti táhnou velmi dlouho a to samozřejmě stojí velké peníze daňových poplatníků. No ale tady si povíme ještě, jaké byly dosud existující imigrační procedury a systémy v Itálii. Takže tady byla první asistence, tedy hotspot, což je fáze první asistence, zdravotní screening a identifikace migrantů. Tyto postupy probíhají v oblastech, tedy hotspot. V Itálii se vyskytují na Lampeduze, Pozzallo, Trapani, Tarantu a na dalších místech na Sicílii a Kalábrii. Jakmile jsou procedury této první fáze dokončeny, migrant může či nemusí a nebo nemůže podat žádost o politický azyl. Objevuje se také název CPA, což označuje přijímací střediska prvního stupně. CPR, to jsou repatriační centra, ti, kteří o azyl nepožádají, kde se po prvních kontrolách prokáže, že třeba nemají ani náležitosti k jeho navržení nebo jsou považováni za ohrožení veřejné bezpečnosti, jsou převezeni do těchto záchytných středisek k repatriaci. Regionální centra HUB po prvním vyhodnocení žádosti prefekt zajistí převoz žadatelů o azyl do prvních přijímacích center neboli středisek, tedy regionálních středisek nebo center, kde jsou drženi po dobu nezbytnou k nalezení řešení pro druhou fázi přijímání. Hlavní hub se nachází teda na Sicílii, v Puglii, Kalábrii, v Láciu, Emilii Romagna, Friuli, Venecia, Giulia a Veneto v těchto krajích. C a S, to jsou mimořádná přijímací střediska. V případě vyčerpání míst v prvotních přijímacích strukturách mohou být uprchlíci ubytováni i v C a S. Doba pobytu na těchto místech musí být ze zákona dočasná, doba nutná k průchodu středisky sekundárního příjmu. C a S jsou identifikovány prefekturami a mohou být svěřeny místním, veřejným nebo soukromým subjektům, které působí v oblasti pomoci pro žadatele o azyl nebo v oblasti sociální pomoci. Pak zde existuje v rámci sekundárního příjmu přijímací a integrační systém SAI, tedy SAI. Integrační přijímací systém SAI je tvořen sítí místních úřadů, které mají pro realizaci projektů integrovaného přijímání v rámci dostupných zdrojů přístup k Národnímu fondu azylové politiky a služeb. Určitě se podívejte na ten článek v Parlamentních listech, je tam i podrobný graf, všechno jsem přeložila do češtiny, kde v jakém regionu přesně kolik se koho nachází, v jakém druhu ubytování nebo v jakém druhu střediska. Dohromady jich je v Itálii a to je datum ke konci března, protože se to vždycky dělá ke konci měsíce, 111 008. No a pak tady je další graf, který znázorňuje procenta na každý kraj.
Takže ty si můžeme říct, nejvíce jich je teda v Lombardii 12%, v Emilia Romagna 10%, pak tady máme Piemont 9%, Toskánsko 7%, Benátský kraj 6%, Lazio, tam kde je Řím, 9%, Kampánia, tam kde je Neapol 7% a na Sicílii 8%. Pak jsou další kraje, kde je toho méně, takže Kalábrie 5%, Apulie 5%, Friuli, Venecia, Giulia 4%, Liguria 5%, pak tady máme vlastně ty další kraje, které jsou hornatý ve středu Itálie, Bazilikáta je tady 2%, pak tady máme samozřejmě Abruzzo, Umbrie, to je po 3%, 1% Sardinie, tak dále, těch krajů je 20, takže tam to přesně uvidíte zakreslený i kam to všechno zasahuje. Takže to by bylo dnes k tomuto vše.